Náš rozhovor dnes natáčíme v Údolí slonů, což je největší expozice v pražské zoologické zahradě a zároveň sem v těchto dnech míří asi nejvíc návštěvníků. Všichni chtějí vidět dvě nová slůňata. To první se narodilo v dubnu, vážilo 92 kg, to druhé v květnu a jeho hmotnost byla 124 kg. Já jsem ráda, že jsme si tady, právě tady v Údolí slonů, dali schůzku s Martinem Kristenem, který je vrchním chovatelem slonů právě v pražské zoo. Dobrý den. Dobrý den. Je to úžasný pohled. My totiž od těch slonů stojíme kolik metrů? Takových 6-7 metrů od toho výběhu. Je to bezpečné, nic se nebude dít. Pokud se naučíme létat, tak je to opravdu bezpečné. My se hlavně, stejně jako ostatní návštěvníci, díváme na slůňata. Kolik času tráví ve výběhu? My se snažíme vlastně, aby toho výběhu byly co nejvíce, nicméně jsme ještě nepřistoupili k tomu, abychom nechávali venku i přes noc, takže pokud to počasí dovolí, tak co největší část dne, a v tuhleto chvíli je to asi 6-7 hodin. Nejsou tady samozřejmě slůňata sami, protože tady mají své mámy slonice. To znamená, že tady vidíme koho? Janitu a Tamaru? Víte, Janitu, Tamaru, obě dvě slůňata a naše dvě nejstarší slonice, a to je Shanti z Gulab. My jsme, když jsme přišli, tak tady vlastně byla železná vrata. Nebyl tady jediný slon. To je taková technická přestávka vždycky. My samozřejmě těch slonů tady máme výrazně víc, máme ještě 3 sloní samce, takže ten management toho pobytu venku je docela náročný, tak aby ten slon přišel do jednoho výběhu, my jsme chtěli uklidit a nakrmit, tak to potřebujeme trochu víc času, takže opravdu jsme jenom v rychlosti ten výběh uklidili, nakrmili a ty sloni vlastně přešli z toho trvaného výběhu sem. My si budeme povídat o sluňatech, ještě mi řekněte, jak je oslovujete, máte už nějaká pracovní jména? Jména už máme, už jsou nám známa, nebo už jsme si jako i vybrali jména, ale stále to ještě není veřejné, takže nemůžu mu říct nic. Ale nebudou to česká jména? Nebudou určitě, my jsme jsme to řešili už dlouho dopředu a u potenciálních vlastně samiček jsme chtěli, aby ty jména byly podobné těm jménům, které vlastně mají jejich matky, to znamená, aby měli sýlanský, synhalský původ. V Údolí slonů jsme s naším hostem a je to opravdu krásná podívaná a tady za námi také stojí spousta návštěvníků, protože obdivují, co všechno už umí sluňata, jak tady pobíhají, metelí, některé si sedlo i na zadní nohy a hrají si i s chobotem. Mimochodem, už ví, k čemu ten chobot mají? Už tuší, ta starší určitě, ta už to využívá, snaží se občas něco sebrat, dokonce je to zkouší dát do pusy, ale stále ještě pevnou potravu úplně nepřijímá, takže to jenom vyloženě zkouší. Jak dlouho budou u svých matek a vlastně budou pít mateřské mléko? To jsou dvě rozdílné věci. Já doufám, že budou se svými matkami po celý jejich život, tak aby to bylo jako v přírodě, ty sloní samice se drží pohromadě, vytváří rodinné skupiny, ideálně s příbuzenskými vazbami. Ta doba toho kojení obvykle trvá tak 2, maximálně 3 roky. A potom už přichází na normální stravu. Oni přichází výrazně dříve, už vlastně kolem toho půl roku je poprvé možnosti vidět, jak přijímají pevnou potravu, jako seno a třeba i kousky ovoce, ale to mléko potřebují do těch 2-3 let. Je to unikátní, když se v jedné zoologické zahradě v srdci Evropy narodí hned 2 malá slůňata? Unikátní to asi úplně není, nicméně je to známka toho, že to všechno funguje dobře, že ty slonice mají synchronizovaný cyklus, to znamená, že zabřezli víceméně ve stejnou dobu, ono tam to rozdíl v tom páření byl několik týdnů, takže jsou synchronní, jsou na sebe zvyklé a je to ideální pro vývoj těch slůňat. 2 slůňata si spolu hrají, učí se více věcí, než by to byl jedináček. Mají jednoho otce, a to je tedy samec Angkor. Už se setkal se svými sluňaty? Ještě ne, to je ta poslední až ta varianta. My teď plánujeme vlastně spojení těch samic mláďaty s prvními sluňaty v Praze počatými, a to se sloními samci Rudy a Maxem. A hrozí nějaké nebezpečí pro ta sluňata? Hrozí, to je ten důvod, proč jsou vlastně sluňata Rudy a Max od těch matek oddělení u delší dobu, oni tím, jak jsou to první sluňata, ty matky jsou neskušené, navíc tam chybí trochu ten element těch starších slonic, který by je spolu vychovával, tak Rudy a Max jsou trošičku divocí, trošičku nezvladatelní a nevíme, jak by se zachovali. Nevíme, jestli by ty matky dokázaly si ty sluňata ubránit, tak jsme se snažili, aby tam byla co nejdelší možná doba, aby si zvykli na sebe, aby ty sluňata byly i aktivnější a vnímali víc to své okolí, aby byli případně se schopni před těmi mladými samci se třeba schovat. Báli jste se, když probíhal porod? Báli jsme se, my jsme tady plánovali od začátku ten porod co nejpřirozenější cestou, protože
tak, aby to bylo jako v přírodě, tak aby ty slonice si to o to postarali sami, aby získali ty další zkušenosti. Nicméně jsme si byli vědomi toho, že ty samice, bo ty slonice obě dvě jsou prakticky neskušené. Ten jeden porod mohla být náhoda, to, že to dopadlo dobře poprvé, neznamená, že to dopadne dobře po druhé. Nicméně vše proběhlo podle plánu a ty slonice se toho zhostily velmi, velmi dobře. Už mají vyhráno sluňata? Já říkám na tuto otázku, že bych chtěl odpovědět na tohleto za 10 let. Za 10 let, když se tady potkáme v podobné situaci a budeme říct to, že ty současné sluňata mají své první sluňata, tak já řeknu, že to skončilo. Vyhráno, ten začátek určitě mají, nicméně ta doba toho dospívání je dlouhá, je tam spousta nebezpečí a může stát cokoliv. A jedno z těch největších nebezpečí je to tedy ten herpes, který by ta sluňata mohla dostat a vlastně to by bylo pro ně určitě možná i tragické důsledky by to mělo. Bohužel to je opravdu asi největší problém u indických a nových afrických slonů. Je to nemoc, která postihuje především mladé zvířata, to znamená od několika dnů věku až po třeba 8-9 leté zvířata, ale jsou známy případy i výrazně pozdější a bohužel stále ta úmrtnost je velmi vysoká, v řádově desítkách procent. My se díváme teď znovu, přímo před námi jsou sluňata, stále se drží poblíž samozřejmě svých matek. Co ta matka slonice v tomhle věku je vlastně učí? V tomhle věku vlastně každý ten společný pobyt je něco učí. Učí je připravovat si krmení, oni pozorují, jak ta matka samozřejmě třeba tam právě sundává listí z těch větví, učí se vzájemném respektu, oni ty matky, pokud se chovají, jak by měli, tak je trošku i vychovávají, třeba učí to, aby jim se jim necpali do krmení a podobně. Náš rozhovor natáčíme v údolí slonů, kam teď přichází spousta návštěvníků podívat se na dvě sluňata. Už jsme říkali, že jména jsou jistá, ale zatím je nemůžeme říct. Ještě je to tajné, ale už chovatelé ví, jak je budou oslovovat. Jak probíhá komunikace mezi mámou slonicí a tím slunětem a potom po celý život, jak se vlastně sloni dorozumívají? No, to je docela široké téma. My jako lidé můžeme říct, že těch 60-70% jejich komunikace vůbec neslyšíme. Oni vlastně komunikují na bázi ultrazvuku, takže i to spektrum toho zvuku, které my nejsme schopni slyšet, navíc je pro ně důležitá i řeč těla, postavení uší, zároveň drobné třeba změny v chobotu navzájem se foukají do tlamy, aby se uklidnili, pak vnímají třeba otřesy půdy, je to široké spektrum. Jak vnímají váš hlas? Ví sloni, že tady teď jsme spolu, cítí vás, vnímají vás? Určitě nás cítí, to určitě, ale oni vědí, že ve chvíli jsou tady v tom výběhu, tak obvykle tam k ním nechodíme, ani nějakým způsobem neoslovujeme, takže nás to tu chvíli neřeší. Dovolili vám slonice, abyste se přiblížili k těm sluňatům? Určitě, my teda s nimi vlastně sdílíme ten prostor každý den, nicméně po tom narození, tak jsme chtěli, aby ten první kontakt s tím člověkem přišel tak tu hodinu a půl po tom samotném porodu, aby ty slonice měly čas si to víceméně uklidit v hlavě, srovnat, aby to slunice v klidu bez nás postavilo, tak jak by to bylo jako v přírodě. Takže po té hodině a půl jsme tam poprvé přišli a pokaždé vlastně ten první dva dny byly jako velmi ochranitelské, velmi se slunata hlídali. Jsme přišli, tak se choboty vlastně natlačili pod sebe, aby si měli přehled o tom, co se děje. A s postupem času, během těch prvních dvou dnů, ta ostatní to trošičku polevovala a zvykli se na ten běžný režim, jako měli předtím. Když se ještě vrátím k tomu samotnému porodu, viděla jsem na záběrech dvě slonice a ta, která nerodila, tak vlastně to sluně dala si ho mezi nohy, aby ho ochránila, nebo jaký to mělo význam? No, ten porod je vlastně pro tu skupinu velká věc. Všichni se na tom podílejí se na tom porodu, podílí se pak i na tom společné výchově těch sluňat. Je to tady i vidět, že ty sluňata často chodí s jednou matkou, jak se to tak jakoby střídají. Nicméně to chování během toho porodu bylo to, co jsme chtěli dosáhnout, ale čekali jsme to třeba za 10 let. Aby ta neskušená matka ty zkušenosti získala natolik, že si je vědoma, o co přesně jde v té situaci, o co jde i v hlediska nějakého rizika pro to mládě, aby byla schopná to sluně ochránit. A ta slonice Tamara, která vlastně měla už ten porod za sebou, tak při tom porodu toho mladšího sluměte, tak jako zkušená matka prostě přiběhla, neřešila to, že tam je na zemi něco nového, okamžitě vlastně to sluně přestoupila a proti té o něco méně zkušené matce se snažila to sluně chviličku bránit. Slon je stádové zvíře. Funguje tam takový ten matriarchát?
Přesně tak, oni mají přesně danou hierarchii, každý slon má v té skupině své místo, nicméně naše skupina je taková trošičku nestandardní v tom, že máme dvě opravdu starší slonice, které byly spolu celý život a prakticky moc jiných slonů nepoznali, minimálně v posledních 20 letech, takže oni jsou si takový sami pro sebe. Sami jsme to neměli, bohužel, takže jsme k tomu porodu ani nechtěli pouštět, protože bychom nevěděli, jak by dokázali u toho porodu zafungovat. Nicméně jedna z těch slonic je ta dominantní, tady číslo jedna, která prostě té skupině vládne. Možná naši posluchači slyší takové praskání, je to praskání větví, protože slon má obrovskou sílu v chobotu, takže velice snadno dokáže přelomit tu větev a ukazuje samozřejmě těm malým slůňatům, jak to má dělat. Teď musím říct, že ta slonice je tady velmi blízko. Nás v podstatě dělí jenom takový kus dřeva a tím chobotem tady něco hledá. Trávu? Ano, přesně tak, sbírá trávu. Na tu si pochutnává. Když se vrátím ještě ale k těm slonům, myslím si, že tady to občas taky zaznívá, že řada dětí by si to malé sluně ráda pohladila. Povězte mi, jaká je vlastně kůže těch slonů, těch malých slonů? U těch indických slonů oni tím, kde žijí, že se vlastně žijí na okraji pralesů a aktivní jsou především ráno a večer kvůli třeba sluníčku a velkým teplotám, tak ta kůže oproti africkým slonům je velice jemná. Opravdu jakoby, není to tak jemná jako lidská kůže, ale je opravdu velmi jemná, velmi prokrvená a takový umytý slon je příjemný na omak. Stále je tady jeden slon, který tady se krmí trávou. Kolik oni v podstatě tráví času tím, že schání potravu? Oni tím, že jsou to vlastně velký bíložravci a jsou opravdu vázaní na tu trávu a okus, tak ta má samozřejmě velmi nízkou energetickou hodnotu. A oni potřebují pro velké množství, takže prakticky 20, 21 hodin za den, pokud můžou. Už jsem říkala, že nás od těch slonů dělí taková velice silná kláda. Jakou sílu má v podstatě ten slon v chobotu? Byl by schopen tohle uzvednout? Byl, určitě. My jsme v dobách vlastně starého pavilonu slonu jsme dělali cvičení pro veřejnost, tak tam byly různé klády i podobného typu, ne tak asi tak velké, ale slonice Gulab třeba jako pracovní slon byla schopná tu kládu zvednout a otáhnout pryč. Znovu se hlásíme z údolí slonů s pohledem na dvě malá slůňata, na jejich mámy. Jak vypadá jejich denní režim? Denní režim vlastně mimo sezónu je koncipován tak, že my veškerou vlastně naši práci s těmi zvířaty, veškerý ten výcvik, který je nedílnou součástí každodenního programu, vlastně děláme brzo ráno. Takže to znamená, že po rychlém úklidu pavilonu po noci, tak jsou všichni sloni postupně umyti. V rámci toho mytí vlastně vysokou takovou pistolí, tak ten slon je naučen si lehnout, sednout, ohýbat vlastně nohy a my tím zjistíme, jak ten slon vlastně, jakém je stavu. Jestli nemá problémy, jestli oproti minulému dni nemá třeba problémy s klouby, nebo jestli se necítí úplně dobře. Zároveň pečujeme jeho tu kůži, což je velmi důležité. Ty sloni jsou opravdu velmi vázaní na vodu a v přírodě by tu vodu vlastně vyhledávali každý den. No a potom v krátkém vlastně výcviku, který trvá u každého slona 15 minut od té práci, tak pak už se snažím, aby ty sloni byly hlavně slony, takže ten chovatel už vlastně prakticky do toho jejich jakoby dne nezasahuje. Maximálně přepustíme z výběhu do výběhu, kdy mají nové krmení a připravený vlastně nový enrichment. Musíte se taky nějak speciálně starat o jejich kopyta? Přesně tak, ta pedikura je také nedílnou součástí. Záleží samozřejmě na dispozicích toho zvířete, na stáří, u někoho je to potřeba dělat častěji, těch mladších zvířat, které jsou hodně aktivní, tak tam ta pedikura prakticky není téměř potřeba. Takže sluňata jsou v pořádku, u nich nic zatím, žádný problém není? Zatím opravdu ne, to nejsme schopni ani na chviličku udržet na místě, aby nám tu nohu podali. Ten výcvik vlastně u těch sluňat začíná, až opravdu tu chvíli začnou přijímat tu pevnou potravu. Jak je motivujete k tomu výcviku? Chce se jim? Oni z toho něco mají, to není to výcvik zadarmo, oni opravdu jsou tak hodně fixovaní na to své krmení, že kousek jablka nebo kousek prostě pečiva udělá hodně, takže ta motivace tím jídlem je opravdu velmi pozitivní pro ně. Dívala jsem se na jídelníček a mám pocit, že první jídlo, které dostávají sloni u vás, jsou otruby. Přesně tak, je to taková odměna za tu práci, za těch 15 minut s tím chovatelem, takže jsou to máčené otruby, aby to mělo co nejnižší energetickou hodnotu. Nicméně je to cesta, jak do nich dostat pravidelně různé vitamíny či různé prášky. Tak je to rutina, ale zároveň i možnost prostě reagovat na případné nemoci a podobně.
Mají někdy návštěvníci tendenci třeba těm slonům hodit banán nebo jablko? Samozřejmě mají, už to asi není tak hrozné, jako to bývalo před 15 lety, kdy jsem začínal, nicméně je potřeba si uvědomit, že když to udělá každý návštěvník, že jedno jablko nic neskazí, to je pravda. Ale když těch návštěvníků přijde 15 tisíc a jenom 2 tisíce si hodí je to jablko, tak je to 2 tisíce jablek, které slon může sníst a pak vlastně může dojít i k úhynu toho zvířete. Může mít i obezitu takový slon v zoo? Určitě. Ta obezita je asi největší problém teďka v zajetí, co je jako znám. My snažíme, aby ta denní dávka byla co nejlepší pro ně, takže jsme se odprostili od veškerých cukrů, veškerého ovoce. To jablko, případně kus banánu mají opravdu jenom v rámci toho výcviku. Jinak je to seno, větve a tráva. Teď se vám skoro nechtělo mluvit, protože jste se stejně jako ostatní návštěvníci zadíval na sluňata. Jedno leželo na zádech, druhého pošťufalo chobotem. Jaká je vůbec povaha slonů? Protože existuje hodně mýtů, jaký ten slon je. Je to majestátní zvíře, je to pracovité zvíře, ale co se tak všeobecně o nich říká a není to pravda? Já se bojím myší. Sloni jsou na svoji velikost opravdu strašně velmi lekaví, ten hodně věcí jakoby vyděsí, ale to je ta první reakce. Když jim něco přeběhne pod náma, tak se to ucuknou, zařvou, ale pak se otáčí a snaží se to mi třeba rošlápnout. Takže to je jedna věc, co platí určitě, tak to jsou to inteligentní zvířata. Opravdu ta inteligence nemá asi moc obdoby, blíží se tomu třeba primáti a mořský savci. Nicméně to inteligence, která mě asi baví nejvíc, to trošičku jiná než ta inteligence třeba u primátu a u lidí. No. A to je tedy jaká inteligence? Je zaměřená jinak. Já bych, kdybych pracoval u šimpanzu nebo u goril, tak by mi přišli až příliš ličtí. Oni tu sloni, ty inteligenci mají prostě postavenou jinak a řeší trošku jiné věci a chovají se jinak. Něco to lidi. Je to úplně jiný druh vlastně zvířete. Proč se říká takový obrat mít paměť jako slon? No, ten slon je dlouhověké zvíře, že je vlastně 60 do 60 let obvykle, takže za ten život ty zkušenosti získá, pamatuje si to určitě. Takže kdyby třeba jeden z těch samců odešel, nebo byste ho transportovali do jiné zoo a za 20 let byste se tam šel podívat, tak by vás poznal? Je to otázka. Některá z těch starších samic tak reaguje třeba na starší kolegy, kteří tady jsou delší dobu, podstatně asi lépe než třeba na mě. Je to znát, že tam člověk s ním třeba pracuje 30 let. U těch samců těžko říct, nicméně ty sloni jako a jiné zvířata si obvykle pamatují nejlépe ty negativní věci. To je věc, která se jim prostě do té paměti vtiskne a pak už se to nedá se to dostat ven. Jak je to s těmi povely, když takhle sloni cestují po zoologických zahradách, tak máte univerzální jeden jazyk, to znamená třeba angličtinu? Nemáme, vlastně zoo Praha je od 70. let se používá především sinhalský jazyk nebo sinhalština. To se týká slonice Shanti, slonice Gulab, která přišla ještě před těma 70. lety, tak ta má kombinaci cirkusových a anglických povelů. Takže když jsme vlastně v roce 2012 přivezli dvě slonice ze Cílanky, tak ty měly také sinhalské povely, trošičku jinou výslovnost za ty léta, než jsme měli my. A nové povely se snažíme, aby byly co nejvíce vlastně v angličtině. Je to jednodušší. A třeba takový sloní samec, ten je původem z Německa, takže má kombinaci německých povelů a angličtiny. Teď jsme slyšeli takový, ono to vypadalo jako nějaký řev. Co se tam stalo mezi těmi slony? Myslíte, že sluňata zazlobila? Oni ty sluňata ještě občas nevnímají vlastně, s kým mají v tom stádu čest, takže občas se přiblíží až moc slonici Gulab nebo Shanti a oni, jak vlastně sluňata neměli a ani je moc jako v životě nezažili, tak jsou trošku nervózní kolem nich a občas je kopnou. No, jako nic zásadního to není, je to běžné šťouchnutí a spíš si udržují ten prostor a to sluně to ještě jakoby úplně nevnímá a neví, co si může dovolit nebo nemůže. Všichni sloni, když jsou třeba po té sprše vydatné, o které jste mluvil, tak potom na sebe háží ten písek. Jakou to má funkci? Ono to vlastně v principu na tom mokrou kůži, ono to funguje jako primitivní penza. To znamená, ten slon se posype tím pískem a pak se najednou začne drbat o stěny, o různé výčlenky, které máme třeba v pavilonu a tím vlastně peče o tu kůži, odrbává tu starou kůži z té nové. Třeba v létě to funguje jako ochlazování, oni si vykopou ten nejstudnější písek ze spodní vrstvy a pak to na sebe háží, takže se ochladí, zároveň to bojuje i třeba proti hmyzu.
Stále jsme v pražské zoologické zahradě v údolí slonů a teď mě zajímá, kdyby náhodou se tady objevil roj včel, jak by sloni reagovali? Říká se, že s tím mají problém. Používá se to především třeba v Africe, kde ty včelíny a ty včelí roje slouží jako obrana vlastně kolem vesnic, aby ty divocí sloni tam nechodili. Takže já tam určitě něco pravdy, nicméně jsme nikdy neměli takovou zkušenost přímo tady v zoologické zahradě, že by ty sloni se setkali s takovým rojem. Musíme říct, že mezi těmi slony je ale velký problém, protože stále tam řeší tam v rohu nějaké výchovné problémy. Vy se tam stále díváte, tak co z toho chování se dá teď vyčíst? Už to není výchovný problém, teď se sluňata vlastně obě dožadovaly vlastně mateřského mléka. Takové to hrdelní zavrčení je to, že to sluně prostě potřebuje napít a ta matka se má snažit. Když byste měl charakterizovat jednotlivé slony, které tady máte, jak vy je odlišíte? Co na koho vlastně platí? Jak si je získáváte, když se takhle zeptám? Je to krmení, ta odměna. Oni nás vlastně berou jako součástí jejich života, nejsme součástí té skupiny. To nemám rád, když to třeba někteří z kolegové jakoby říkají, že jsme součástí té sloní hierarchie. Není to pravda, nejsme sloni, jsme lidi. Jak jsem říkal předem, tak my většinou jejich komunikaci ani nevnímáme, nemůžeme je nějak utěšit, neumíme to, nevíme jak. Ale oni nás vnímají jako snad trochu pozitivně, protože přinášíme to krmení, je to velmi často, víceméně každý ten kontakt znamená, že něco ty sloni dostanou, takže pro ně to jsme pozitivní. Samozřejmě dochází občas k nějakému lehkému negativu, kdy prostě musíme ty slony třeba začít léčit, to už pak je trochu namáhavější, ale já doufám, že nás vnímají pozitivně. Zažil jste nějakou nepříjemnou situaci, nějaký úraz tady byl, nebo je to všechno tak ošetřené, že tady je bezpečnost absolutní? Já musím zaklepat, že jsme opravdu zatím žádný úraz za tu dobu, co tady jsem, tak jsme neměli. Doufám, že mít nebudeme, snažíme se to brát profesionálně a vlastně každý ten chovatel si je vědom, že pracuje s potenciálně nebezpečnými zvířaty, které nám vlastně mohou ublížit. Ten slon váží více než osobní automobil, a když se rozhodne, tak vás samozřejmě může vám něco provést. Ale tam už pak přichází na řadu to budování toho vztahu, určité zkušenosti. Ono to trvá, než ten nový chovatel třeba se dostane tak daleko, aby pochopil, jak ty sloni fungují. Trvá to několik let, než se vlastně naučíte, jak ty sloni reagují, co jim svědčí a co ne. A vy tady pracujete jak dlouho se slony? Já tady, slony to je takové těžší, obecně pracuji se slony vlastně 16 let. Jaký je vůbec rozdíl mezi indickými slony a africkými? Tady v pražské zoologické zahradě jsou samozřejmě indičtí sloni. Přesně tak. Rozdíl je fyziologický. Oni každý žije někde jinde, v jiném prostředí. Afričtí sloni přímo tady v Africe na přímém slunci. Sloni pralesní, to je ten třetí druh, který taky z Afriky, tak ty jsou už více situovány do okolí těch pralesů. Africký slon je větší, výrazně jiný ve tváři, má jinou kůži, větší uši, které slouží ochlazování, indický slon je výrazně menší. Některé podruhy, třeba z Borné, ze Sumatry, tak jsou opravdu maličké, mluvíme řádově o 2 metrech výšky. A jak je to s inteligencí? Inteligence, ono se říká, že ten africký slon je trošku těžší na výcvik, na práci, ale ono to není úplně pravda, oni tu inteligenci mají úplně stejnou v rámci možností. Tam je jenom větší tradice vlastně práce nebo ten trénink těch zvířat v jihovýchodní Asii, v Africe tak cvičení nikdy nebyly. Pane Kristene, čistě teoreticky, byli by schopni tyto sloni, na které se teď díváme, být vypuštěny do přírody a žít a obstát? To je těžká otázka. U těch starších samozřejmě řeknu, že ne. Ty za těch vlastně 60, třípa je gula, nebo necelý 50 let života, tak opravdu jakoby ty přirozené podmínky moc nezískali nebo nezažili. U těch mladších zvířat, u Tamary a u Janity, tam už se ty sloni chovají o něco více jako v přírodě. Bylo to vidět během těch porodů, kdy ta Tamara se vložně snažila to sluně cizí bránit před tou druhou matkou, ačkoliv tam žádným problémům nedošlo. Nicméně k tomu dlouhá cesta a v tuhle chvíli na to nejsou vlastně podmínky ani finance. Ani ta reintroduce těch slonů není vlastně kam provést, poněvadž ta přirozené prostředí těch slonů asijských tam vlastně už žádné není. Vy jste zároveň i člen komise Evropského záchovného programu pro asijské slony. Tak mi řekněte, co je jeho cílem? My se tuto chvíli snažíme hlavně vytvořit co nejpřirozenější podmínky pro chov slonů na evropském kontinentu a zároveň vytvořit absolutně
populaci slonů v Evropě, která je prostá veškerých importů zvířat z Asie. To znamená, aby ty sloni, pokud umřou v zajetí, stáří, tak aby byly nahrazeni našich vlastních odchovů. Aby ta populace byla vlastně samoudržitelná a případně do budoucna, říkám desítky let, kdyby došlo k potřebě nějaké reintrodukce v domácím prostředí východní Asie, tak aby ta evropská populace byla schopna vygenerovat slony vhodný pro tu reintrodukci. A je to opravdu problém, že se stále snižují počty slonů? Je to opravdu velký problém. Před pár lety se říkalo, že těch asijských slonů je necelých 50 tisíc, teď už se myslím, že to odhaduje na 20 a především v té Indii, v oblasti Sumatry a Borna, ty sloni pomaličku, ale pomaličku vymírají. Jezdíte občas se podívat třeba právě na Srí Lanku, abyste tam viděl slony v přirozeném prostředí? Přiznám se, že mě to příliš asi neláká. Chtěl bych to asi jedno vidět, ale já jsem spíš, pokud cestuji na dovolenou, tak spíš na sever než na jih. Nicméně pro mě bylo hlavní cestovat třeba po Evropě a všímat se těch chovů, těch slonů vlastně v lidské péči, tak abych mohl čerpat co nejvíc zkušeností, ale myslím si, že třeba před důchodem se toho určitě ještě dočkám. Víte, co se říká, že sloni přinášejí štěstí, tak mi řekněte, jestli ho přinášejí i vám? Já si myslím, že mám nejlepší práci na světě, to mi sloni přinesli určitě, asi nejzajímavější, navíc každý den je trošičku jiný, není to práce stereotypní, my můžeme opravdu ten režim si uspůsobit tak, jak potřebujeme, aby to nejvíce vyhovovalo slonům a oni nám každý den trošičku pozmění, takže já si štěstí opravdu nemůžu. Tak ať to štěstí máte pořád a vlastně ať ho mají i sloni tady v Pražské zoologické zahradě. Naším hostem byl Martin Kristen, vrchní chovatel slonů v Pražské zoologické zahradě. Moc mě těšilo. Krásný zbytek dne. Na shledanou.